slunečný a volno. Ty? Já zavidím tím lidem vždycky, jak spějí, když jsme v práci. To jim taky zavidím. Delta 104, Delta 104 a Delta 100. 104 napřímo. 104, jeďte mi na adresu Tvrdého 655, tam naproti do parku. Volal nám nějaký anonym, že tam údajně muži v parku dělají nepořádek a jeho to ruší. Rozumím, osoby dělají nepořádek, jedeme, prověříme. Ne každý si, jak vidno, dostatečně váží toho, že může v noci klidně spát. Delta 104 vyráží zjistit, jestli nahlášení muži v nedalekém parku trpí jen nespavostí nebo chorobným výtržnictvím, které je třeba potrestat. Dobrý večer. Dobrý. Co pak se tady stalo? Co je pánovi? Večer. Tady pán nás napad, mýho kamaráda napad. Prostě, dobrý večer, jo? Pánové. Dobrý. Koho kdo napadl? Tady pán napad mýho kamaráda, se podívejte, jak vypadá. Jo. No, nevím, no, kluci tady byli trošku úplně, myslím, že jsou úplně na šlupky si myslím hlavně a dělali tady docela velký dobrý bordel, moment, jo. Takže pane, tady běžte kousek dál, no. Počkejte tady, my se podíváme tady na pána nejdřív. Pán je pěkně zřízený. Tady si stoupněte ještě kousek dál, vás mám před sebou. A já říkám, on ho napad. Na místě nás hlavně zajímá, pokud nějaká osoba není zraněná, v tomhle tom případě tam byla osoba, která měla nějaké poranění, takže jsme se i hned vlastně vrhli k ní a dívali, jestli s námi komunikuje a jestli to zranění není nějakého vážnějšího rázu. Slyšíte mě? Jak na vás mluvím, slyšíte mě? Pili jste alkohol, chlapi? Točí se vám hlava? Pili, ale oba dva, ne? No, já mý, kamarád... Kolik jste toho vypili zhruba? Já jsem mohl mít tak 4 panáky a kamarád měl víc, ale... Dobrát. Dobře, to neznamená, že tady ten debil napadne, jako... V prvé řadě musíme udělat to, že celou situaci sklidníme a následně zjišťujeme, jak k celé situaci došlo. Pojďte, jste schopni stát? Jo. Tak. Nechou chvíli takhle to. Míšo, takže dobrý. Vy nám řekněte, co se tady stalo teda. My jsme šli s kamarádem, říkám, byli jsme, slavili jsme narozeniny, byli jsme, napili jsme, šli jsme pro fašku a tady pán přišel a napadal mu pěstu. Z ničeho nic. Ano, z ničeho nic, říkám. Tak to asi... Vzal klíče má, klíče. V pravý kapsu má klíče. Dobrý, v pohodě. A vy jste šli v pohodě, jako ano, my jsme byli v pohodě, úplně v pohodě. V pohodě. Jasně, výborně, tak teď vy. Jasně, já jsem tady procházel úplně čistě, tady s kočárkama tady byli, tak jsem prostě seřval ty borce, oni tady se chovali jako největší zvířata. Prasa, no tak prostě, byli na mě dva, no tak já jsem prostě... Co dělali konkrétně? V jakém smyslu, jako... No, oni byli ožralí, mě to přijde, byli ožralí, nebo jsou ožralí, protože opravdu tady dělali bordel. Štengrovat, oni se tady prostě nějak kočkovali, nebo co já jsem tady procházel, ale jednou tady na mě prostě slovně mě nějak urazili, mám takový na denskou taky, tak mě to docela tak nějak vytudovalo, ale nechám se tady ublížit od nějakých. Že řeknu s provodním blb, no, tak se na ně podívejte. U prověřování oznámení, kde došlo k nějaké potyčce, tak pro nás je důležité zamezit dalším incidentům, hlavně k napadání. Já půjdu automaticky půjdu po ulici a sám napadnu, napadnu na borce, to určitě. Takže tak se vypadá, že jasně. No. To je přesně. Nebudeme tady, jo, nějaký už to vidíte sami. Napadání, jo, slovní. Pánové, já vás požádám o občanský průkaz. Vás taky, jo? Já taky. Ano. Slyšíte mě? Tak jste součástí toho konfliktu. Slyšíte mě, pořád vnímáte. Řekněte mi ještě jednou, jak se jmenujete. Samozřejmě s kolegyní nebo s kolegou, pokud zasahujeme nebo řešíme nějaký takovýhle věci, kde je více osob, tak my se postavíme do taktického vlastně postoje, kdy vlastně rozšíříme ten prostor, kdy ty osoby jsou kolem nás, my na ně vidíme a dá se říct, že i periferně se navzájem hlídáme, tak aby jsme ty osoby měli vždycky v zorném úhlu. Kolik toho vypil? A tak akorát. Ten se nezvedne. Tohle na tři piva nevypadá. Opřeme. Tři piva říkám, ale pár panáků měl, já nevím tady kolik. Tady se opřeme. To znamená ruky. Kolik? Na mě se dívejte. Co kolik, no tak. No, je to docela čtyři panáky mohl mít tři piva, říkám. Čtyři panáky, tři piva, jo? No, to nevím. Takže provedeme u vás dechovou zkoušku. Jestli to zvládne teda vůbec. No uvidíme, no a jinak pán půjde stejně jako... Čekaj, se odpíkáš, kamaráde. Přestaňte vyhrožovat tady přede mnou. Zbytečně si budete dělat problémy. Abyste toho vypil kolik? Podívejte se na mě. Já jsem říkal tři panáky. Nechte ty oči otevřený, tak na mě se dívejte, mluvte se mnou. Co? Jo. Dobrý, špatně, vám není? No. Na zvracení nic? Ne, jenom rozvolnost. To vidím. To ošetříme, jo? Pokud se na místě události nacházejí podnapilé osoby, zraněné osoby, my prvotně zjišťujeme vlastně hladinu alkoholu v dechu. Samozřejmě, pokud ta osoba je nějak vážně zraněná, tak od tohle z toho ustupujeme. 0,2. No, no, tak to ne. 1,5. Prosím. No, nevím, jako máte asi dobrý spalování, ale 1,5, jo? Výborně. Tak, nespěte mi. Zvládnete dýchání? Jo, tak nám. Tak.
Zvládnete to? Jo. No, takže zhluboka se nadechnete a volný plynulý výdech, jo? Vnímáte mě? Takže zhluboka nadechnout. Tak, pojďte. Tak, a ještě chviličku, ještě, tak. Výborně. Dobrý, super. Tak, chvilku počkáme, co vám tam naběhne. Jestli trumfnete kamaráda. Vnímáte nás, jo? Vnímáte nás, pořád nás slyšíte, jo? Tak. Trošku se vám chce spát, co? No, tak. Trůfnul teda skoro dvojnásobně. Tak, jak to vypadá? 2,6. 2,6? Jsem vyhrál. Tak to mě by no, to zabilo. No, tak dobrý, stůjte, jo? Stůjte. Já to vytisknu. Taky kolik je vám let a kolik je mu let? Já nevím, jestli to je zrovna o tom, kolik mu je let. Především jsme věděli, že v této události vlastně figuroval alkohol u těch dvou vlastně mužů a muž, který vlastně procházel kolem těchto mladších mužů, tak ten nafoukal 0 negativní. Vy jste odsaď, jo? To úplně jedno, odkud jsem. No, tak. To úplně jedno. No, to. Já tady znám lidi. No, to můžeš, to. Neskoušej vůbec. Ale prosím tě, pána si odvezeme, jo? To vezme určitě. Odvezeme ho na stanici. Pro flašku. Ne, budete ušetřet. Mohu vás chvilku vyroušit? Ano, prosím. Jenom, že tady se nějak dohaduje, já jsem ano. Byla jenom venku kouřit tady před barákem a celou situaci jsem viděla. Tady tu potičku jste přesně jste od začátku jsem ji přesně dobře, viděla. Dobře, tak nám řekněte, jak to bylo. Tady, kde je pán takový. Pane, tady ten klidně tady šel a tyhle dva. Nechte paní halo, mluvit. Halo, pane Janeček, v klidu, ano. A tady páni už tady křičeli, jásali a tady pán klidně šel. Jo, a jenom jim řekl, aby byli ticho, že už slyšíte je večer, mě? Máte mě? Že prostě jo. Lidi už tady spějí. Takže nějak umravnil, aby tady nepolikovali. Přesně tak, úplně v klidu, ale oni mu začali sprostě nadávat a pomalu se na něj vrhli a on se jenom začal bránit. Takže ho napadli. A víte konkrétně, kdo z těch dvou, nebo oba dva nějakým způsobem tak toho atakovali? Tak tohle už toho moc jako jasně. Neto, tamhle spíš pán. Jasně. Co já? Co? Jasně. No, že jste tady pána, sápal jste se na něj, výborně. On se začal. Já vás... To není pravda. Nechte nás pracovat. Nechte nás pracovat. Já opravdu jdu, jsem tady stála kousíček a všechno výborně. Jsem my vám děkujeme za tu svědeckou výpověď, ale potřeboval bych, jestli máte u sebe občanský průkaz. Mám. Tak mi ho prosím vás předložte. Co se týká případných svědeckých výpovědí nebo občanek, který třeba něco vidí a chtějí nám to sdělit, tak samozřejmě i v tomto případě nám to velice pomohlo, kdy ta paní přišla, viděla to, když si byla takzvaně zakouřit. My jsme si samozřejmě mysleli na místě, že by to tak nějak mohlo být, ale v tomhle chvíli máme takzvaně očitýho svědka a myslím si, že nám to velice pomůže v dalším vlastně rozpletení tohle situace. Mišo, hele. Kdyby se vám chtělo zvracet, budeš v pohodě, viď? Určitě bude v pohodě. Bolí to hodně? Hele, zítra ti zavolám, já přijedu zítra, jo? Státu. No, jo? Dobrý. Bacha. Dávět na ně bacha. Nebojte se. Jak vidíte, děláme pro něj, co můžeme. Teď konci jenom ověříme totožnost. Potom, když vás budeme potřebovat, což z největší pravděpodobností, že ano, tak vám dáme vědět a dostali byste se k nám na místní oddělení, podání vysvětlení k té situaci. Co se týká muže, který se snažil mladíky umravnit, tak je to napováženou. Samozřejmě pán byl statný, věděl, že mladíky nějak skrotí. Nicméně bych doporučila radši lidi, aby se do takových situací nepouštěli a raději na místo zavolali policii. Tak z naší strany to je všechno. My si tady pána odvezeme. Ať nám tady zbytečně nesedí ve vozidle, jestli mu uděláš ještě špatně. A viděla, jak já vám děkuji taky tady za to, dobře, to mohlo být komplikace, možná si myslím taky, no jenom díky tomu, že člověk prochází kolem, tak to je šílené. Je pravdou, že většinou lidi nevidí, neslyší, jak se říká, takže vám děkuji. Přesně tak, no. Jo, ale ještě jednou budete obeslání, aby se to pak zaprotokovalo. Tak díky. Dobře. Tak mějte se, dobrou noc. Mějte dobrou se, noc. Jsou mejdany, ze kterých si druhý den nic nepamatujete, a mejdany, na které vzpomínáte ještě dlouho po nich. Ten, ze kterého se mladíci dnes vraceli, se díky panu Novému nejspíš zařadí do té druhé kategorie. Zásluhou očité svědkyně za to ale samozvanému strážci nočního klidu nic nehrozí, protože podle všeho jednal v sebeobraně. Za to oběma výtržníkům hrozí minimálně pěkně dlouhá kocovina.